Když jsme vešli dovnitř, dostali jsme sluchátka a ovladače, jako vidíte u lidí před námi. Prošli jsme touto krátkou uličkou, která nás postupně zavedla do další místnosti, kde už na nás čekaly 2 monoposty Ferrari a 1 Alfa Tauri. Hrozně se mi líbilo to promítání na obrazovkách, celkově to dodávalo atmosféru té místnosti, k těm monopostům se to krásně hodilo a za mě tato místnost byla strašně krásně provedena. No a tady už můžete vidět výherní monopost z Monzy, konkrétně Pierra Gaslyho, na který jsem se já osobně těšila, protože je to poslední možnost vidět Alfa Tauri naživo. V další menší uličce byly vystavené tyto busty s jezdci. Tady můžete vidět Prosta, Schumachera, Fernanda Alonsa a poslední byl Lewis Hamilton. Další část byla věnovaná kariérám dnešních jezdců na startovním roště. Zde byly vystaveny kombinézy konkrétně Lewise Hamiltona a Maxe Verstappena z jejich období kartingu. Zde bylo ukázáno, kolik stojí kariéra, než se dostanete k jezdci F1. Tady šel krásně vidět vývoj ochranných pomůcek a obleků. Tyto designy přilep se mi líbily asi nejvíce. Další na řadě byla část s těmito epickými souboji mezi jezdci. Tady ještě znovu startovní rošt. Tato další část už byla zaměřená na více techničtější věci. Mohli jsme krásně vidět tehdejší motory a jak se skládal monopost. Zde jde vidět obrovský pokrok a zároveň zvětšení mezi dnešním a tehdejším frontwingem. Zde je krásně zvýrazněná aerodynamika a cirkulace vzduchu. Tady vzhledem k dnešním situacím vtipný přechod z Ferrari do Mercedesu.
No a tady krásně už zblízka monopost Red Bullu. Zde v životní velikosti pravé pneumatiky Pirelli, softek až po intermediálky. A zde pro mě nejvíce zajímavá část, ohořelý monopost Romaina Grosjeana. Vidět ho takhle zblízka pro mě bylo velice zajímavý. Jako vždy mi běhal mráz po zádech a za otázkou, jak toto mohl přežít, byl ještě větší otazník. Předposlední místnost byla věnována místnímu Red Bull ringu. No a tady už jsme stále na promítání v poslední místnosti.